několik slov k ním. Mažoretky Olomouc vznikly v roce 1992 původně pod agenturou Profit a jejich první vystoupení bylo v březnu 1992 na fotbalovém utkání, kde Olomouc hrála s Realem Madrid. Ze začátku vystupovali pouze Olomouci a okolí a v roce 2003 byly ty olomoucké mažoretky, ty seniorky, které tady vystupují, rozšířeny o mladší skupiny a zúčastnili se soutěží a v roce 2006 získali titul první vícemistryně regionální soutěže zde v Jeseníku. Jejich vedoucí Irena Vařeková zůstala doma, takže dnes to mají na povel Alena a Bára. No a na co vám dneska zapochodují, tak v tuto chvíli to bude Babyface. Mám vás. Thank you.
Vyslechli jsem rozhovor tam dvou prvňáčků v Držině. František se ptal Marušky, jestli by si s ním nechtěl zahrát na doktora, a ona mu říkala, ale jo, tak mi dej 30 korun. Tak, ale já myslím, že by už na všichni nachystaní, nechme naše zdravotnictví a pojďme.
dobře chýláme se vrtou. Stráně voní příjde mozdrající, zpívají polku já s tobou. Má jedno přání, a spěchá zrání, Blaženou. A on říká, no a máš něco proti? No ne, když já jsem byl v tvých letech, tak jsem s ní chodil taky. Mám vás. Máte nás. Co? Ne, kožič. Teď vám zahrajeme Tancím tancuju, tady nová píseň. Že bude dostané pozvání a bude moci přijet znovu. No a pro pořádek, loučí se s váma hudba při hasičském záchranném sboru Olomouckého kraje. S manažerem Miroslavem Blaškem, s dirigentem Vladimírem Brňovským, loučí se zpěvák Mirek Kubiš, Olomoucké mažoretky a od mikrofonu Tonda Dočkal, Adita Marišková. Na závěr vám zahrajeme Pochod Františka Kmocha.
česká muzika a myslím si, že si můžete zaspívat úplně všichni s námi. Krásné prázdniny, krásné odpoledne a nashledanou. Češi jsme muzikanti, nás zná celý svět. Kdo nám se hrál, co nám patří, zahraje dobré. My stává a nikdo si zim se nedáme. Yeah.